Takže ahoj, já vás vítám u nového videa. Dnešní video je z dílny po delší době. Já jsem poprvé tohle video nechtěl točit, protože jsem ze včerejšího dne trošku unavený. Já jsem měl včera závoz jahod a tak trošku mě jako vyčerpali lidi, protože celý den mi chodili na krám jeden člověk za druhým. Zvonil mi furt telefon, odepisoval jsem na zprávy na Facebooku, já jsem odpověděl snad na 200 zpráv včera, fakt jako 60 telefonátů a ještě dneska jsem z toho jako unavený. A dneska to teda ještě pokračovalo chvilku, ale už se to trošku sklidnilo. A já jsem si jako chtěl dát pohov v odmluvení, protože dneska jsem byl i sám sobě protivnej. Ale jelikož teďkon budu odjíždět na pár dní pryč, pak až přijedu, tak budeme naskladňovat trvalky a vlastně se celá dílna zase změní. Tak jsem si řekl, využij toho, budeš mít dvě videa, jo, natočíš jedno dneska, další natočíš příští týden, jo. Výhra, takže jsem si řekl, no, tak se přemůžu a natočím vám teda video. Tohle video nebudu ho nějak jako protahovat, nebudu vám ukazovat úplně všechno. Řekl jsem si, že vám ukážu jenom vysloveně opravdu nový kytky v dílně. Ono jich teda spoustu zmizelo, ale já jsem jel ještě včera pro trošičku, pro něco málo zboží. Tím, že odjíždím, tak to zboží nechci úplně, abych měl plný krám, aby se s tím zbožím něco nestalo. Takže jsem jenom doplnil kapacitu, kterou si můžu dovolit, když bude zavřeno. Takže jsem si řekl, že vám to video natočím takhle jenom fakt jako vysloveně novinky. Těch novinek tady bylo spoustu, ale já jsem toho měl tolik, že jsem prostě nestíhal natáčet. A je to teda poslední záchvěv letniček a balkónovek. Další video už budou trvalky. A pořád čekám ještě na jedno zboží. Nevím, jestli to vůbec jako přijde. Měly by mi přijít jak hnojiva, ty přijdou zítra. Takže jsem se konečně pustil do objednávání hnojiv. Takže zase bude sortiment navíc. A ještě čekám na jedny takové jako dekorace a furt je nemám, takže to vám stále nemůžu ukázat. No nic, nebudu teda okecávat, jdu vám ukázat kytky a říct vám samozřejmě ceny, protože mi vždycky píšete, abych říkal i ceny, takže vám i řeknu ceny. Tak já začnu tady u těch karafiátů, protože tohle to už jsou poslední kytky, které dávám ven před krám. Víc jich teď před krám nedávám. Tak jako první tady mám tyhle ty karafiáty, mám tady různé barvy, jsou takhle dvoubarevný nebo jsou úplně růžový. Pak mám takový tmavě červený bordok, těm se dostanu, ty vám ještě ukážu. Cena 55 za květníček. Pak je tady tymián, ten je taky 55. Pak je tady tato mrcha, ta nevím, jak se teď jmenuje, ta je myslím 45. Ano, 45. Pak jsou tady voskovky, jsou tady dvě barvy, i když tak nevypadá. Je tady taková ta klasická a pak je tady taková jako víc růžová, ale ta teprve nakvítá, ty jsou za 18 korun. Hned vedle levandule, já už jsem možná levandule ukazovala, to vezmu možná hopem, tak jako všechno. Pak je tady levandule lékařská, ta je za 59 korun, ta už je těsně před květem, nebo už nasazuje na květy. Pak jsou tady afrikány, ty jsou za 18 nebo 16, teď nevím, za 16 korun. To už je druhá nebo třetí várka afrikánů a tohle už je fakt jako poslední várka afrikánů. Pak je tady povinnice batátová za 55 korun. Mám tady tři kultivary, jeden takhle srdcový list, pak je tady takový vykrojený a pak takový fialový, ale já už jsem povinnici určitě ukazoval v minulém videu. Pak vezmu tadyhle tu hlavní střední část a vezmu to asi vrchem, takže vezmu tadyhle ty cínie. Cínie jsou za, a víte, že nevím, myslím si, že 65, ne, 60. Za 60 jsou krásně vzrostlí a jsou tady tři barvy. Je tady krásně žlutá, pak tadyhle ta červená a takhle bílá. Furt přemýšlím, jestli si je brát taky na zahradu, protože já mám svoje cíny, který jsem si visel a nevím, jaký tam mám barvy, takže jako tápu, jestli si je brát nebo ne, protože já mám cíny jako rád, jo. No, takže uvidím.
Vedle je tady ta kopretina, tohle je myslím kopretina pařížská a teďkon já jdu jako takhle z druhé strany, ale budu muset jít předem, protože já mám ceny takhle jako dopředu, takže ty jsou taky za 60. Pak jsou tady fuksie, jsou tady fuksie vzpřímený, to jsou tyhle ty a pak je tady už poslední asi tři kusy převislých fuksí a ty jsou za... Tady je cena, tak to si dám dopředit, za 75, to je jedno, jaký to jsou, všechny jednotná cena. Tamhle jsou ty karafiáty a já vám je ukážu teda. Tady jsou ty karafiáty takový ty jako bordo, akorát mně přijde, že to na té kameře nevynikne, že tady na kameře je to světlejší, než je to ve skutečnosti. No, pak zase povinice, bazalka, meduňka, tohle už jsem vám všechno ukazoval, takže jdu na spodní řadu. Tak, tadyhle jsou tyhle ty krásné netýkavky balzamíny, což jsou za mě fakt jako nádherný kytky. Tyhle ty balzamíny, jak když jsem byl pro zboží, tak už jich tam moc neměli, takže jsem vzal od každé barvy aspoň pár kusů a mě už jich na krámu teda zbývá taky pár kusů. Já si myslím, že by se prodávaly rychleji, kdyby to nebyly kytky, které jsou do polostínu, protože většina prostě lidí chce kytky na plný slunce, balzamína prostě plný slunce, nesnese stejně jako fuksie, ale fuksie jsou víc takový jako známější a mají lidi víc rádi, takže ty si víc kupujou, takže balzamíny tolik lidi nekupujou, ale jsou hezký. Já jsem o ní jako taky přemýšlel, ale nevím, jestli se mi vlastně líbí nebo nelíbí, takže nevím. Pak jsou tady tyhle stříbrný plazivý kytky, je tady drátovec, je tady tenhle ten chřest a pak je tady tohle asi nějaký druh starčeku, nevím, to bych kecal fakt úplně všechny kytky, nevím, a když je vím, tak je vím třeba jako zrovna ve chvíli, kdy to nepotřebuju a pak to zase zapomenu. Takže vždycky jako musím trénovat a kor na jaře, když začne sezóna kytek, tak vždycky musím trénovat některý názvy kytek, protože člověk není prostě schopný se zapamatovat všechno. Jinak jsem zapomněl říkat ceny, neřekl jsem vám cenu u té balzamíny, balzamíny jsou za 65, tyhle ty kytky jsou za 55. Pak je tady zbytek macešek, ty jsou za 17 korun a tohle už jsem vám všechno ukazoval určitě minule. Co jsem vám neukazoval, tak tenhle ten bytel metlatý nebo lidově cipřišek, který já strašně miluju, je to takový jako keříček. Je to letnička, ale pokud ho necháte vysemenit v záhoně na podzim, tak další rok na jaře vám jich dalších 150 možná i víc na záhoně znovu vyroste. Takže tuhle tu letničku prostě já strašně miluju. Já mám tuhle tu letničku na zahradě taky, už ji tam mám strašně let a mám ji od babičky, protože babička jí má snad 20 let prostě v zahrádce a všichni to strašně milujeme. A mám tady teda teďkon i na krámu nějaký, takže tuhle tu letničku jako doporučuji, je to takový krásný stromeček. Je tady zbytek, je tady poslední cuketa, pak jsou tady nějaký nakládačky, kopřivy africký, to už jsem říkal, jinak bytel metlatý 35 korun, to jsem neříkal. A tamhle poslední kusy zelí, nevím cenu, nechci se mi ohýbat, ale to už jsem vám určitě taky říkal v nějakým z vlogů. No a to by bylo asi skytek všechno. Tamhle jsou ještě tamhle ty mrchy, ale ty vám říkat nebudu cenu, protože tam jsou zase rozdílné ceny a je to vlastně trvalka, takže to bych vám řekl, když tak s trvalkama. No a to by bylo celý video. Já jsem tohle video vzal letecky. Doufám, že jste uspokojený. Já jsem za sebe spokojený. Ukázal jsem vám to nejnutnější, hlavně jsem vám ukázal to, co aktuálně kvete. Jsou tady všeho poslední kusy a už víc kusů z těch letniček nebude, protože letničková sezóna končí a bude začínat sezóna trvalek a jak jsem říkal, tak trvalky se budou navážet někdy od příštího týdne a stejně tak přibudou konečně na krámu hnojiva a pokud se mi to povede nebo pokud se to stihne navést, tak už konečně i nějaký zahradnický potřeby jako lopatky,
konve, možná nějaký násady. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, mějte se krásně, hoďte mi tam like, hoďte mi tam dolů pod video komentář, ať trošku povzbudíme algoritmy, ať se mě všimne co nejvíc lidí. Pokud mě nesledujete, tak mě sledujte jak na YouTube, tak na Instagramu nebo na facebookové stránce a to je všechno. Jsem dneska úplně hustý, jak to má všechno tak jako na jazyku krásně. Tak se mějte krásně a páčko.